Norbert Gomboš podlehl ve druhém kole na Prosperita Open Argentinci Marco Trungeli týmu po setech 2-6, 6-4 a 3-6. Norberte, tak jak budete hodnotit to dnešní utkání? Tak nehral som dobre. Po svojom čase to nie je ako na Antuke, sa trošku trápim, ale bohužiaľ v tých dôležitých momentoch som už vždy dal nejaký darček, čo rozhodlo a preto aj on vyhral. V tom prvním se to vás soupeř breakl na 1-3, ale hned z vaší strany přišel rebreak, jenže bohužel opět přišel break soupeře, tak poměrně divoká pasáž, co se tam dělo? Tak nič, tak dobře hrál a já jsem si nepomohl prvním servisom a tak to chodí na Antuke, tam není nějaký brutální rozdíl v tom servise a dobře hrál, dobře returnoval, já jsem si nepomohl s prvním servisom a proto to tak bylo. Co jste změnil ve vaší hře potom, jste vlastně vyhrál druhý set 6-4, tak byla tam z vaší strany nějaká změna? Tak prestal som viac robiť chyby, trošku som si viac pomohol prvým servisom, preto som aj vyhral. Super trošku povlavil, začal robiť trošku viac chýb a preto to bolo. V treťom sete som prehral hneď na začiatku servis a to rozhodlo. Myslíte si, v čem si myslíte, že bol super lepší? Tak bol konštantnejší, držal to v tých dôležitých momentoch, to viac udržal, ja som bol zbytočne zbrklý a robil som viac chýb. Měl jste pouze 40% úspěšnost prvního podání, soupeř měl přes kolem 60%, tak bylo taky to, co rozhodlo? Ano, to jsem jako hovoril předtím, jsem si nepohl prvním servisem a to rozhodlo. A jak budete teda nějak komplexně hodnotit tady ten turnaj, jako první nasazený hráč končíte ve druhém kole? Zklamání? Tak je to velké zklamání, tak chtěl jsem trošku lepší hrát, ale taky je tenis. No. Dneska vás čeká ještě 4 hry se Zdeňkem Kolářem. Čekají vás tam čeští krajani, vlastně Honza Šátral a Honza Mertl. Tak s čím budete do téhle 4 hry? Tak budeme se snažit dobře servovat, dobře returnovat a uhrát co nejlepší výsledek. Norberte, děkuji.